No, ještě agresivní hudbu do toho máme. Tak se mně to líbí, no. Tak u nás na vesnici jezdíme taky všichni. OK, takže čus lidi, mé jméno je Český Vidlák, nebo Český Vidlák, to je fuk. Prostě jsem tady novej pařmen a budeme hrát Forza Horizon 4. Pokud se vám to bude líbit, házejte tam lajky, ať vím, že mám pokračovat. A jdeme na to, prostě už to tady mám rozehrátý. A pojedeme tady za tím chlapem. A co tam po nás bude chtít. Tak uvidíme, jdeme na to. To se nám nepovedlo, tady vedem někomu na zahradu. No, pěkná farmička. To je pěkná farma, tady bych se mě dobře obhospodářoval. Obhospodářovalo. Ano, už jsem to řekl, super. Ajajaj, tak to muselo bolet pana řidiče. Jsi se práskl do hlavy, no. Máme rozbitý auto kvůli němu, tak taky to jdeme. No tak to asi nevyberu. A doleva. Tak to jo, já vždycky odbočím doprava, tak jsem to měl i v autoškole. Dívej, bylo to červený a zvládli jsme to. No. No tak to byl únik velice těsný, jste mohli vidět. Ale vymanévroval jsem to perfektně. A jelen už doběhal. Ajajaj, co to tady? Co to máme tady? No to je ten festival, no tak jedeme opatrnou rychlostí, jsou to děti, ať nikoho nepřejedeme. A zapomněl jsem, jak se troubí taky v téhle hře, což je špatný. No tak to se asi zabijeme, tohle nemůžeme vybrat. A někomu jsme vjeli na zahradu, promiňte kolegové. Promiňte kolego, uhnitý vlku nějaký, jakýsi vlk, diamantový vlk. No řepka už jim pěkně roste, člověče, pěkně asi prší tady, no. Taky bych potřeboval zalít pole. Jejda, no tak to byl ťukanec trošku velký, no. Máme čumák, promáčklej. No, není to dobrý. A budeme odbočovat doleva, jo. Tak trošku jako přibrzdíme. Jej, do skleníku, dobrý den, kam kompost jsem vám tady trošku pomačkal. A jsme tady. Dimby limby. You're not gonna believe this. The film producers bought this house to use as a set. But when filming wrapped, they just left it. I had a word and you know what? They said you could have the house for free as a thank you for your work on the movie. No tak to je super. Koupíme barák zadarmo. Excellent. Well, since this one's on the movie company, here's the keys. No super, máme domeček pěkný. Takhle uprostřed zahrady. No ale já chci trošku závodit, ať se taky trošku nenudíte. No to je bývák parádní, to se mně líbí, tohleto. Jejda, přichází podzim. No listí, kdo to bude zhrabovat, no hrozný. Přišel podzim, no, to je, vidíte, králíci tam ho psají, no hned by byla svíčková, dobrá. Tak máme tu závod, konečně honička pod Tarnhouse, jdeme na to. Hey, Phoenix. Ajajaj, do zahrady jsem si vyjel, no to jsem... Dívej se na to, máme tady SUV baru. Jak se vypínají ty stěrače, docela mě to znervozňuje. Víte co, já to šmiknu tady přes kolegovo pole.
nebudem se s tím štvát, že ano. Tak, pěkně, jedeme opatrně. Ťuk, pane kolego, pardon, moc se omlouváme. Samozřejmě vybrali jsme to úplně profesionálně. Můžete si všimnout. Electricity. And we are Hospital Records, back for another horizon right here in the UK. We love this place, don't we, mate? Víš to, dupl jsem na brzdu a pěkně jsem to vybral. Až na to auto teďka. No. A jinak si myslím, že to bylo pěkný. Teď odbočíme doprava, jo. Tak viděli jste to? Pěkně, že? No, to bylo těsný výhnutí, no. Ajajaj, to bylo zase těsný. No, ještě agresivní hudbu do toho máme. Tak se mně to líbí, no. Tak u nás na vesnici jezdíme taky všichni. To jedeš prostě, no tak to bylo, to by jsme byli mrtví, tohle jako... Ale by nikdo nepřežil, jako upřímně. Je tady 40, my jedeme 140. No kurňa, to je teda super. Tak jsme tady na závodech, tak jdem na to, jo. Že u nás na vesnici my jezdíme taky, no. Jako mezi dědinou to prostě, to frčí, no. Jasně, no. Tak ukáž dveře, no. No člověče, nemá to vůbec zabahněný, no. A teď se zabahníme, no. Tady už bude blato trochu. Kačeny by mě potom běhali, no. Dobře by se nažrali pak tam, to je trávy, to je vysoká dobrá tráva. Tak jedem start závody. Ej, voda, no, tak to nám nateče do auta, no, kurňa budu mokrej, ne? Špatný. Takže, dovolením, pánové, já vám ukážu, jak se jezdí u nás na vesnici. Takže prosím, ustupte. Ano. Jajajaj, smyk, no jak hodíš floka, tak to je špatný, no. Už se z něho těžko vyhrabává. A dívej na ty blata, no to je paráda, to je jak kdybych byl doma, člověče. Ještě ta kačena tam chybí na tom stole, no. Bylo dobrý. To se mně líbí, ta muzika, to... I když jako čochy jsou lepší, že? No prostě... Kabáky tam hrajou taky u nás na vesnici, na zábavě vždycky. No to je jasný, no, jako. Ale tak dobrý, no, jako já si nestěžuju, že? No tak teď už si stěžovat budu, protože mě předjel nějaký trotl. Jo, trochu ťuknem ho a vystrnadíme ho ven. Takže jako... Máme dobře naběhlý, no, jako. Máme druhý kolo. Hele, uhni, jo. Dobrý. Takže fajné, jedem. Checkpoint jsme zvládli. Tady fanoušci, trochu je pobahníme. Dej se na ty kalužiny, člověče. Kdyby mě zapršelo na úrodu, to bych byl šťastný, jako, no. A ono hovno, že? No, to a pardon, jako, u nás se jako sprostě nemluví to. Jenom dobytci a nevzdělaní lidi, takže se omlouvám za sprosté slovo, co jsem vyřknul z mých úst. Takže jako frčíme, no. Frčí nám to pěkně rychle. Frčíme, cáká to pěkně. Dívej se na to, jak jsem to vybral, no kurňa, člověče, to bylo jako luxusní tohle. Ale tohle ne, tohle už bylo špatný a třeba nás to bude stát jako prvenství, no, ale tak jako snad ne, no. Dívej se na tu kalužinu, to mě tak baví, člověče, výjíždět tam jako do té vody, to je fakt dobrý, jako. A i SPZ-ku máme zabahněnou, ne. Špatný. Takže, co to bylo tam na té značce Game Over? Co mě jako vysmívají, jo? No to nevím. Já bych jim dal potlamně u nás, na vesnici, jaký.
bych se s ním jako neštval, že? Tak jdem na to, první. Super. No paráda, jako pokračujem. Paráda, mám velkou radost, jsem vyhrál. Český vidlák první. To jako... Jsem rád. No jízda, no. Vidíš to, já jsem ti to říkal, že jsou dobrý. Jsi mě nevěřil, ty, Alexi. Prd jeden. My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase. Want it to be you? Convince me. Beck tells me you're in. Člověče, to máš daleko ten závod, jako než se tam dostanu, to bude trvat, co blbneš, Kejro. Mike Steele is after you about a stunt thing? Speaking of stunts. Zas nějaký kaskadérský kousky, člověče, já nevím, no. Jako kačeny by to zvládli, že? But he's really excited to get going on the cross country series. Well, what are you waiting for? Top Gear, to je ten film, na to se taky dívám, že? No je tady toho moc teďka, tak jako vezmeme něco, co je poblíž. Tady máme nový, co to je? Kaskadér, no, nevím. Jako můžeme to zkusit, ne? Víš co, já vezmu toho kaskadéra, prostě skočíme jednou a bude to. Musím se otočit, ne? Jejda, dívej, mají takovou poloze schlou úrodu, chudáci, no. Se jim moc toho neudělá tam, neurodí, no. Člověče, to jako pěkně turuje, no. Akorát tohle je auto za milion, to bych si jako s mým platem, že? Nemohl dovolit, to by mě kačeny jako nevydělali. Krávy taky vůbec, jako mlíko. Co mě to zastavuje, jako? Every car has its own set, offering unique perks and bonuses. But skill points can be spent on any car you own. Jo, takhle, to nějaký kartičky, jo. Tak jo, díky. Koupíme si kartičku, tady mám rád jako, no, kartičky. Taky u nás v hospodě na vesnici hrajeme Mariáše a Žolíka, že? Už to nejde koupit, jo, tak už si nezahraju. Tak to zrušíme a jedem. Člověče, to bylo těsný, jako ne. Ty si vrďo, jako budem zatáčet, to nevím, jestli vyberu. No jako pěkný. Ale to pole jsem jako nechtěl trošku, no to se omlouvám jako kolegům farmářům. Se jako omlouvám, no. Jo, my jsme vlastně v Británii, tady se musí jezdit po levý. Hele, traktor, dívej se na to, pěknej. Taky bych chtěl takovej, pořádnej, silnej. Jo, prkinka, já jsem to přejel, to je v čudu. Jo, já se otočím, jasně, anebo víš co, to vezmu tady bokem. Hele, slepice tady už utíkají. Dívej se na ně. No, tady je slípky, nazdár. Jak se troubí? Slepice, ještě, uhněte. To jako budeme hrát se slepicema, jo, tak to prosil, to rovnou tady přijedeme a prosil bych jednu, jejda, mané, balíky, no člověče, ty já vidím každý den jako u mě doma, ne, pro krávy, krmení, no. Tak víš co, já přijedu a že chci rovnou to, že chci tu, já chci slepici na paprice rovnou, jim řeknu, jo, tady rejžový, ať mě dá, když jsem viděl ty slepice. Ready to get back into the real excitement? I'll bet you are. Right, we've closed some roads over the coast. You'll want to take your car there. Can't let you out the stunt vehicle yet. You'll understand when you see it. No, máme pěkný počasí, jako no. Dívej se, no to je krásně prší, hele, já tohle to miluju. Je fakt úžasný. Ty kapky, člověče, to je paráda. To je aspoň adrenalin, viď? Dívej, oni říkali, že to nevybe... jsme bez zrcátka, člověče, tak teď už nic neuvidíme. Teď už nemůžeme na nic koukat, to je špatný.
Ajaj, zase jsem to nevybral. No 40, no já jdu 80, tak se nemám co čemu divit, viď? Když se na to zase to svítí červeně, no. Tak jsme nabrali plot, no, trochu. Víš co, já to šmiknu rovně, snad tam není jezero. A do prdele, hele, ono tam bylo. Je krávy, nazdar. Nebo ovce. Člověče, taky bych potřeboval pár ovcí. Máme to 4 kilometry. Člověče, to byla drsná zkratka, ale hele. Víš, takhle rychle, 240, to je jako, to už je slušný. To ani u nás doma takhle nejezdíme, jako jsem říkal, že jezdíme rychle, ale takhle rychle to fakt ne. Jej, souseda jsem škrám, no tam je před náma kruháč, koukám na minimapě, no to bude radost, dívej, to nevyberu. Wow, ty krávo, no tak to bylo luxusní. Ty kráso, tak viděli jste to, tohle. Tohle už ne samozřejmě, ale tam to bylo fakt jako profi, to se mně líbilo. Vidíš to. Hele, mně se líbí tady ty stromy všechny, to je fakt parádní, jako tady bych chodil na piknik. Tak hlavně, že jsme dojeli, to je důležitý. Here we are. I'll do the final briefing and then you're up. Dívej se na tu bubínu, ty bláho. Just a beautiful high speed drive along the coast road. Apparently it's all the same movie. I wouldn't know, I haven't read the script. You're driving this. What can I say? Sometimes there are perks in this job. Tak jdem na to, dívej se na tu formu. Here we go. Scene 29. Beauty drive. Takže to nesmíme. Action. Nesmíme to prej poškodit, jo. Takže a do prdele. Já nic neříkám, poškodili jsme to na to. No do prdele, fix. Tak to se nám nepovedlo. Musíme znovu rychle Ačko. Takže jakože se nic nestalo, jo? A jdeme na to. Jedeme. Nic se nestalo špatného. To je první pokus tohleto. Každý mě věří, víť. Je ta hudba jako vážná, to se hodí úplně, že? Ty brďo, to se fakt špatně řídí. A mám dělat ještě triky, jo, nějaký. Se zbláznil, ne? Borec. Tak to není dobrý. Já jsem to věděl dopředu, že teď mám jet rychle, jo? No tak jeden. Já myslel, že už mám jet rychle jako celou dobu, ne? Když se na to bych nemohl vybrat, to je crazy. Ještě jak se to cuká, se mně fakt nelíbí. No to je v prdeli. No a je to v prdeli, já jsem to říkal. No tak teď už to snad dáme, jako jo. That's a 90-year-old racing car. It's gonna take some handling. Just don't hit anything, whatever you do. Dobrý, stačilo hrnout z plynu a šlo to. 90 let starý auto, jo? Tak to je jako vzácný, to je veteránek. Do prdele. Do prdele. Co dělá to auto? Proč je to neovladatelný? Já chci jet. Dívej se na to. No to je strašný. Upravili jsme krajinu, no pěkně, ne? To už nestihnu tohleto. Leč na mě páne konečně zlobí, no.
Dívej, já už ho mám. Smík. Už je to neovladatelný. Já nevím, kde jsou. Ještě kilometr. Teď rychle, jo. Tak, ne, to není dobrý. Ne, jo. Uf, no tak dobrý. No tak tohle už není dobrý. Tady už máme zpomalovat, prej. Ty vole, a najednou to nevadí. No. No takže máme 3 hvězdy, no pecka. Pecka. Lidi, tohle byla paráda. Mě babička pochválí na vesnici, no. Řekne, dobře Františku, pěkně jsi to zajel. Pam pam param pam pam da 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 da. Pam pam. Dívej se na to. Máme tady kolo štěstí, to se mně líbí. Tak co nám vylosují? Bunda? Nasrat na bundu, chtěl jsem golfa. Omlouvám se za sprostý slovo opět. Dám, to se nedělá jako no. No, jako nechcu to, no nějakou bundu si můžete naprdnout. A těším se, až pojede to Lego. Takže máme techno. Příběh Horizontu Kaskader, no pokračovat už nebudem, už si dáme konec, takže díky, pokud se vám to tenhle let's play líbil a chcete další, tak dejte like, ať vím, jestli dobrý nebo ne, a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, tak čau, zdraví vás český vidlák, mějte se hezky, čau.